Část 16. Jiří Kopidlanský je rozdělil oddíl na čtyři skupiny po deseti až dvanácti mužích. Tento počet zkušených hrváčů zcela postačoval jak k odborně provedenému loupežnému přepadení, tak i k odsunutí lupu na bezpečné místo. Do čela jednotlivých skupin postavil Kopidlanský své bývalé kumpány, s nimiž tak často popíjel víno na zámku v Kopidlně. Petra Sudu, Halamu, Bohuslava z Damošic a Zdeňka z Dobrohoště. Každý z nich měl obtěžovat nenáviděné Pražany z jiné světové strany. Petru Sudovi připadl sever a především Žatecká cesta. Bohuslav z Damošic se měl soustředit na spoj s Plzní, Halama hlídal jich a Zdeněk z Dobréhoště obhospodařoval východ. Jiří Kopidlanský s několika zbývajícími jezdci se rozhodl objíždět Prahu, udržovat spojení mezi jednotlivými skupinami a přesunovat podle potřeby jezdce na vyhlídnutá místa. Bylo to dobře vymyšleno a úspěch se dostavil velice rychle. Bez větších otíží přepadli kopidlanského muži měšťanské povozy se zbožím a zmocnili se jich, aniž se dočkali odporu. Přesto si počínali velice krutě. A každého, kdo patřil k nějakému cechu, bez rozmyšlení odeslali na onen svět. Pouze bezvýznamné sluhy nezbavili života. Nicméně je zbičovali, a poslali je pěšky do Prahy zvěstovat příchod nových časů. Zboží bylo staženo na vydrholec a loupežnická tlupa oslavila svůj triumf mohutnou pitkou. Tohle je jenom začátek, křičel Halama, který byl na mol ze všech nejdřív. Od svého založení nezažila Praha tolik hrůzí, kolik se jí na ní povalí od úval. Kopidlanský byl opatrnější. V příštích dnech a týdnech to možná bude těžší, řekl. A kdo ví, koho si měšťané najmou k ochraně svého zboží? Možná žoldnéře, kteří už prožili lec jakou půdku. Na nás jsou všichni krátký, chechtal se Halama, protože jsme ti nejstatečnější chlapíci v Čechách. Nelekneme se ani turků. Natož pak nějakých žoldnéřů. Téměř všichni souhlasili. Jejich sebevědomí bylo bezmezné a s vypitým alkoholem stoupalo. Nicméně Kopidlanský měl určité starosti. Jeho druhové byli podle jeho názoru příliš lehkomyslní a zapomínali na původní poslání celé akce. Pomsta popraveného rytíře se stávala něčím, o čem už se příliš nemluvilo. Z mladých šlechticů se stávaly lapkové, pro které byla důležitější kořist a povyražení. Jeří si uvědomoval, že zvládnout takové chlapíky bude velice těžké. Část 17. Mezi pražskými měšťany vypukla panika. Až dosud seděli na koni ale po tomto otřesu sletěli do prachu, který se zvířil tak, že nebylo vidět na krok. Jednota, ji se zdála být nerozbornou, zmizela a mnozí začali litovat činu, k němuž se rozhodli. Jsme obchodníci, ne vojáci, říkali. Tak proč se máme pouštět do války s rytíři a zemany? Co dobrého může z takového boje pro nás vzejít? Tu popravu kopidlanského, nám byl čer dlužen. Ale jiní tento čin obhajovali. Jednali jsme podle práva, tvrdili. A právo je na naší straně i nyní. Nežijeme přece mezi divochy a máme svého krále, který je povinen nás ochránit. Jestliže si Kopidlanský vytvořil loupežnickou tlupu a cesty ku Praze nejsou bezpečné, musí vladař zasáhnout. Nechť prohlásí Kopidlanského zemským škůdcem, a vytáhne proti němu s vojskem. Měšťané zvolili deputaci a ta v čele s purkmistrem Badalcem vyrazila na hrad, kde hodlala Vladislavovi předat stížnost na šlechtické loupežníky a poníženě požádat o pomoc. Představovala si to nadmíru jednoduše. Jenomže královští úředníci neměli pro purkmistra a jeho druhy ani špetku pochopení. Tvrdili, že král nemůže v dohledné době nikoho přijmout. Jediné, co královskou výsost v těchto dnech zajímá, je pokračující těhotenství královnina. Ale jde o důležitou věc, tvrdil badalec zoufale. Ubran Prahy řádí nelítostná loupežnická tlupa a král o tom nic neví. My také ne, usmívali se úředníci. Asi ty zprávy o loupežnicích budou silně přehnané. Vůbec ne, zlobil se purkmistr. A nejde jenom o zboží. Je tady nejméně půl druhé desítky mrtvých. Konečně se deputace probojovala alespoň k purkrabímu lvovi z Rožmitálu. Také on předstíral, že o kopidlanském dosud neslyšel ani slovo. Se zjevným potěšením si nechal všechno dopodrobna vyprávět. Potom vážně pokýval hlavou. Tak tedy hloupežnická tlupa vedená šlechticem, řekl. To je opravdu nepříjemné. Znám ale matku Jiřího Kopidlanského a napíši jí osobní dopis. Požádá mi, aby svému synovi domluvila a rozmluvila mu jeho neuvážené jednání. To nepomůže, zasténal badalec. My žádáme, aby král chránil naše zboží i životy. Ať proti Kopidlanskému vytáhne vojsko. Vojsko? podivil se Purkrabi. Ty se zvážně pominul rozumem. Šidíte krále na daních, jak můžete, a požadujete vojsko na ochranu svých povozů? V době, kdy bojujeme s Turky, což pak nemáte ozbrojené s městské stráže? Ti odporní chlapi se potulují po ulicích a nahánějí každému hrůzu. Troufají si i na šlechtice a jednoho z nich přivedli až na proporaviště. Když mají takovou odvahu, mohou jistě doprovázet i vaše povozy na nebezpečných silnicích. Věřím, že pouhý pohled na tato individua obrátí kopidlanského na útěk. Tak odešla městská deputace s nepořízenou. Nejvyšší purkrabí je darebák, usoudil purkmistr. Ale v jedné věci má pravdu. Disponujeme přece několika stovkami ozbrojených mužů a nikdo nám nemůže zabránit, abychom je použili k ochraně svého majetku. Část 18. To, co lev z Mražmitálu myslel žertem a purkmistr badalec vážně, byl jeden z nejhorších nápadů, jaký se kdo pokusil realizovat. Městské stráže sice chřestili zbraněmi, ale do zkušených bojovníků měli dost daleko. Také se s nimi proboj nikdy nepočítalo. Jejich obvyklým úkolem bylo rozehnat rvačku, odvést pár opilců do vězení nebo zatknout necudné elementy. Nic víc a nic méně. Nové úkoly se žádnému z těchto hranatých chlapíků příliš nezamlouvali. Někteří se je bránili přijmout, ale pár zlaťáků je usmířilo s možným rizikem. Snad je také nakazil purkmistrův optimismus. Nemáte se čeho bát, říkal jim badalec, protože je pravděpodobné, že už k dalšímu přepadení nedojde. Bujní šlechtičtí synci se pomstili, udělali nám trochu škody a vrátili se na své statky. Tak alespoň doufám. Jestliže ale někteří se objeví a chtějí ve svých špatnostech pokračovat i nadále, musíme jim ukázat, že jsme na ně připraveni. Jakmile uvidí, že neutočí proti bezbraným lidem, bude jejich odvaha ta tam. Chovejte se hlučně a hražte zbraněmi, aby bylo jasné, kdo jste. Pamatujte si, že vám věříme. Nejste přece o nic horší než královští vojáci. To byla velice neuvážená lichotka, která se měla v několika příštích hodinách rozplynout, neboť kopidlanského muži opět zautočili na všech frontách a počínali si ještě divočeji než předtím. Městských stráží se nejen nezalekli, ale dokonce uvítali jejich přítomnost. Neobratnost těchto směšných žoldáků jim přišla tak k smíchu, že se rozhodli ušetřit jejich životy. Pozvedli zbraň proti šlechticům, řekl Jiří Kopidlanský, a za to musí být potrestání. Vrátíme je jejich pánům tak, aby do konce života byli na obtíž. Každému z nich bude uťata pravá ruka. Tak se také stalo. A počet pražských invalidů v ten den nebývale stoupl. Za to ztráta na zboží byla tak značná, že konšelé začali docela vážně pochybovat o státnické moudrosti p svého purkmistra Badalce. Část 19. Pak se ale přeci jenom na pražské měšťany usmálo štěstí. Královna porodila syna Ludvíka a bezmála čtyřicetiletý otec se choval jako nepříčetný. Pobíhal z komnaty do komnaty, radostně vykřikoval nesouvislé věty a dokonce se pokusil o kotrmelec. Jeho největším přáním bylo, aby spolu s ním jásali celé Čechy, Úhry a pokud možno i Evropa s okolím. Praze se rozezněly všechny chrámové zvony a v ulicích i uličkách vypukly veselice, kde kdo připíjel na zdraví následníka trůnu. Purkmistr Badalec vytušil velkou příležitost. Oběhl všechny důležité cechy a vykřikoval. Je čas se ukázat, zhromáždíme velkolepé dary a odvezeme je na hrad. Při této příležitosti nás král určitě přijme. Jen aby nepřijali jen ty dary, strachovali se mnozí. Na nás se chce jenom, abychom klopili, ale aby se nás někdo zastal, to ne. Teď se všechno změní, tvrdil Purkmistr. Až král uvidí, že jsme mu nepřivezli leda jaký šunt, určitě bude našim potřebám příznivě nakloněn. Cechy se v ten den opravdu vytáhly. Na staroměstském rinku stálo několik povozů naložených tím nejluxusnějším zbožím, a samozřejmě nechyběla ani deputace, která měla vladaři pogratulovat a ve vhodné chvíli si i postěžovat. Ve stanovenou hodinu, přesně podle plánu, vyjeli vozy na hrad. Tentokrát by bylo opravdu krajně nezdvořilé a urážející nebrat tak štědré dárce vážně. Úředníci se sice pokusili královým jménem srdečně poděkovat, ale když badalec trval na osobní gratulaci, neodvážili se měšťanskou deputaci odehnat. Nejprve si ovšem museli popovídat s půrkrabím. Král je nesmírně unaven, řekl jim lev z Rožmitálu protože několik posledních nocí probděl. Neslušilo by se, abyste ho dlouho zdržovali, nebo kdybyste mluvili o jiných věcech než o narození mladého prince. Na podružné problémy je přece dost času. Tak vydá, pomyslel si badalec. Řádění loupežnické tlupy považuje pan Purkrabí za podružný problém. Bodejť by taky ne, jeho majetek ohrožován není. A lidi mu taky nikdo nezabíjí ani nemrzačí. Ale my jazyk za zuby držet nemůžeme. A tak se měšťané dostali před krále. Vladislav se ocovsky usmíval a pozorně vyslechl gratulaci i oznámení o velikých darech. Moji milí měšťané, děl vladař laskavě. Jsem rád, že si s vámi mohu po delší době opět promluvit. Vy i já jsme zaneprázdněni a tak se nevídáme příliš často. Ale já myslím na vás a vy zajisté na mne. Důkazem toho je i vaše nelíčená radost z narození mého syna, právě tak jako štědré dary, které jste přivezli na hrad. Ty dary, by byli ještě mnohem štědřejší, ozval se Purkmistr. Kdyby naše zboží, ba i naše životy, neohrožovala loupežnická tlupa Jiřího Kopidlanského. Jestliže nedojde k její likvidaci, budou z nás co nevidět žebráci. Král se zachmuřil. Loupežníci? Podivil se. A v jejich čele stojí rytíř? Všichni jsou rytíři nebo zemané, žaloval badalec. A taky otrali rváči, kteří se neštítí žádného zločinu a s nikým nemají slitování. Praví zemští škůdci. Nyní se k Purkmistrovi přidali i další členové deputace a snažili se krále dojmout líčením svých příkoří. Dobře, přikývl konečně Vladislav. Důkladně se na to podívám a spravedlivě rozhodnu. Nepřipustím, aby se mým podaným děla křivda. Část 20. Pane z Rožmitálu, obrátil se o něco později Vladislav na Purkrabího. Co se vlastně v mé zemi děje? Doslechl jsem se, že v pražském okolí řádí loupežníci. A dokonce loupežníci urozeného původu. Purkrabí se shovívavě usmál. To je poněkud přehnané, uklidňoval krále. I když zcela klidno na pražských silnicích není, Jiří Kopidlanský, bratr šlechtice, který byl popraven při pražském trhu, je člověk prudký a prchlivý. Rozhodl se pomstit smrt svého bratra a spáchal prý na měšťanských majecích jakési škody. Povahu těchto ztrát nebylo možné objektivně zjistit protože řemeslníkům a kupcům nelze zcela věřit. Hrádi jsou středem pozornosti a své škody jistě nadměrně zveličují. Ach, tak, přikývl panovník, pomsta z čestných pohnutek, ale nepřehání to ten rytíř příliš, prý jsou i oběti na lidských životech. Výměn o několika zraněních, tvrdil Purkrabi ke kterému došlo patrně v boji. Měšťanské povozy totiž doprovázejí proti zvyklostem ozbrojené stráže. Není vyloučeno, že tito vyhlášení hulváti a ochmelkové kopidlanského hrubě uráželi a nadávali mu. Taktéž se pravděpodobně otírali o potupnou smrt jeho bratra na popravišti. To by bylo odporné, mínil král to, aby měl ten rytíř nervy ze železa. Je to znamenitý chlapík, který byl ozdobou královské družiny v Budíně. Opravdu? Takový menší blondák? Spíše černý a vysoký. Nízké čelo? Spíše naopak. Ne, nevzpomínám si, řekl Vladislav s povzdechem. Ale když byl v mé družině, je to určitě znamenitý člověk. Co s ním uděláme? Jsem ve styku s jeho matkou, řekl Půrkrabí, a už jsem jí napsal dopis, ve kterém jí žádám, aby svému synovi domluvila. To je výtečný nápad, pochválil ho král. Sám bych na něco takového nepřišel. Ano, ať mu domluví jeho vlastní matka. Nepochybuji, že to udělá se vším důrazem míní lev z Rožmitálu, protože pochází ze znamenité české šlechty. Ten konflikt mezi rytíři a měšťany bude jistě brzy ukončen a praští konšelé si alespoň nedovolí další provokace. Dobře, dobře, přikývl Vladislav. Jsi moudrý člověk, pane z Rožmitálu. Mohu se na tebe plně spolehnout. A takové vědomí panovníka nesmírně posiluje. Ale teď už musím běžet, už jsem dlouho neviděl svého syna Ludvíka. Bude z něj jistě veliký vladař, doufal Purkrabí, a lid ho bude obdivovat právě tak jako tebe. Část 21. Matka Kopidlanská se rozhodla vypravit Zikmunda za Jiřím a předat mu potřebné instrukce. Prozatím se nám všechno daří, konstatovala. Ale právě proto nesmíme udělat žádnou chybu. Normální člověk se chybami učí, ale nám by mohl sebe menší omyl podrazit nohy. Nelekáš se trochu zbytečně? zeptal se Zikmund. Jiří si přece vede znamenitě. Na všech cestách ku Praze hoří kupecké povozy. Měšťané mají i značné ztráty na lidech a Jiřího muži vyvázli ze všech srážek bez zranění. A podívej se, co všechno ukořistili. Nejenže na nás nežádají podporu, ale sami přivážejí na svá panství mnoho věcí. Právě toho se bojím, pravila vážně vdova. Je zde nebezpečí, že se z nich stanou nestydatí lapkové a vidí na mamonu zastíní jejich zdravý rozum. Chceme se mstít a ne škodit celé zemi. Jaký je v tom rozdíl, divil se Zikmund. Což pak se nemstíme, když se zmocňujeme kupeckého zboží? Dokud je to zboží kupecké a přivádíme na mizinu měšťany, řekla Kopidlanská nehrozí nám žádné nebezpečí. Královští úředníci v čele s pánem z Rožmitálu proti nám nehnou prstem a sám panovník se k ničemu neodhodlá. Ale situace není tak jednoduchá. Oslabení měšťanů využije jistě celá řada šlechticů k tomu, aby prodávala své zboží na úkor cechu. A co udělá tlupa mého syna, střetneli se s nimi na silnicích odolá pokušení zmocnit těchto majetků? Snad ano, zamumlal Zikmund. Šlechtici přece Jana nepopravili. Neříkáš to moc jistě, všimla si matka. A tvé pochyby jsou jistě oprávněné. Znáš dobře kumpány, před nimi jsem vás vždycky varovala. Nechápu, jak je mohl Jiří jmenovat veliteli oddílu. Jsou to kamarádi, omlouval bratra Zikmund, a vždycky na ně bylo ve všem spolehnutí. Ve všem, podívila se Kopidlanská. Pokud vím, tak jenom v pití. V něm pokračují utěšeně i nadále. Díky této vášni se leckdy nechovají jako šlechtici. Slyšela jsem o znásilňování děveček ve mlínech i o výtržnostech v hospodách. Pro pražské okolí se stávají nežádoucími osobami. Co na tom záleží, už klíbl se syn. Hostinští ani mlináři nám nemohou ublížit. Jak naivně uvažuješ, pokárala ho matka. Což pak nepřítel musí před tebou mávat zbraní? Jestliže si trvale znepřátelíme lidi na samotách, budeme ve stálem nebezpečí. Tihle lidé mají přehled o všem, co se na silnicích šustne. A proto je třeba, aby zprávy předávali nám a ne měšťanům. Tohle Zikmund musel uznat. Proto musíš Jiřího varovat před Halamou a Petrem Sudou, nabádala ho matka. Ti mají v sobě nejméně kázně a jsou schopni mnoho pokazit. Jestliže neodolají a napadnou šlechtické povozy, Nebudeme to už my, kdo bude diktovat vývoj situace. Naši praští přímluvci se k nám obrátí zády. Všechno Jiřímu řeknu, sliboval Zikmund, ale myslím, že situaci vidíš příliš černě. Vyhráváme na celé čáře a všechno nám vychází. Zřejmě si už pro taková dobrodružství příliš stará. Část 22. Když Zikmund večer dorazil na známé místo v lese Vydrholci, musel dát alespoň v duchu matce za pravdu. To, co spatřil, rozhodně nemohlo na nikoho zapůsobit jako bojové ležení chrabrých rytířů, hájících spravedlivou věc. Kolem ohňů, nápadně připomínajících lesní požáry, se potácely skupinky halekajících mužů. A nejen mužů, Mezi nimi poskakovali podnapilé osoby ženského pohlaví a počínali si zde jako ve vykřičeném domě. Víno teklo proudem, změť hrubých a pištivých hlasů vyhnala lesní zvěř a ptactvo až kamsi k úvalům a z křovin podél tábora se ozývaly vzdechy dočasných milenců. Maminka měla pravdu, uvědomil si znovu Zikmund. S touhle morálkou se může stát cokoliv. Projížděl se na koni v těsné blízkosti loupežnického ležení, aniž by si ho kdo všiml. Hlídky zřejmě nebyly vůbec rozestaveny a muži si byli jistí svou naprostou bezpečností. Nikdo si s ničím nedělal starosti. Koně se volně popásali na louce a občas nespokojeně zafrkali, jako by se jim chování jejich pánů ani trochu nezamlouvalo. Heritíři se mátožili kolem ohně velice nalehko a snad ani jediný z nich nebyl ozbrojen. O střízlivosti a bojové připravenosti se nedalo vůbec mluvit. V této chvíli by na živou hordu, která odvážně a bezohledně drancovala pražské okolí, zřejmě stačilo několik desítek mužů z městské stráže. Ti ale naštěstí nebyli se svou příležitostí seznámeni. Teprve když Zikmund Kopidlanský věl na koni do samého tábora, všiml si ho namol opilý halama. Zikmunde, ty kluku ušatá, vykřikl radostně. Kde se tady bereš? Hned se musíš se mnou napít, jako za starých časů v kopidlně. Jeho výkřik probudil i mnoho ostatních. Zazněl opilý jásot a k Zikmundovi se okamžitě vztahovalo několik paží s plnými poháry. Kde je brácha? otázal se Zigmund nesu mu vzkaz od maminky a rád bych si s ním promluvil o vážné věci. Všichni kolem se rozchechtali. Jo, chlapče, zahýkal Petr Suda. Přicházíš kapánek nevhod. Jirka právě vyrazil do přírody s dcerou hostinského z Počernic. Přikrásná kost, na to můžeš vzít jet. Vlasy jako havran, oči jako pochodně. A jazyk jako břitva, doplnil ho Zdeněk z Dobrhoště. Jenomže je moc stydlivá a tak spolu zřejmě jsou na druhém konci lesa. A co ty, dorážel Halama, nemáš chuť na vesnickou krasavici? Můžeš si vybrat, jsou tu holky zemlejna, z hospod i ze statku. Některé přišly sami, jiné jsme se museli přitáhnout. Ale jak vidíš, líbí se tu všem. Opravdu to tak vypadalo. Část 23. Zikmund Kopidlanský se posadil na velký kámen obrostlý mechem a s pohárem vína čekal na strašlivého vůdce loupežnické tlupy. Odmítl dvě nebo tři krasavice, které se mu nabízely, a ponuře hleděl do země. Měl o čem přemýšlet. Střízlivý člověk se málo kdy cítí dobře v partě rozjetých opilců, ale co je moc, to je moc. Až do dnešního večera dovedl Zikmund kamarády vždycky omluvit a postavit se s nimi do jedné řady. Nyní viděl, že to nebude tak snadné. Po nějaké době se vrátil Jiří Kopidlanský a rozhodně nevypadal na velitele rytířů. Spíše na pobudu třetí kategorie byl celý potrhaný a vyválený v jehličí, navíc nebyl mocen pronést jedinou artikulovanou větu. Byl tak opilý, že pouze blekotal. Zikmunda patrně vůbec nepoznal, protože mu třikrát po sobě řekl Teresko. Šéf má dost, rozhodl Halama, a potřebuje si vyspat. My ostatně taky. A proč tábor nikdo nehlídá, zeptal se Zikmund. Což pak se neobáváte nenadálého přepadení? Kamaráde, zasupěl Halama. Na přepadávání jsme tady my, nikdo jiný. My šíříme hrůzu kolem dokola a kdo má nohy, ten před námi utíká. Jsme ti nejstrašnější lapkové, jací se kdy vyskytovali na povrchu zemském. A proto nám každý uhne. My si v Čechách můžeme dělat, co je nám líbo. Strašlivý loupežník škytl, posadil se do trávy a v tu ráno usnul. Rozhodně nemělo smysl mu jeho názory vyvracet. Jiří na tom byl ještě hůře a tak Zikmund usoudil, že ráno bude moudřejší večera. Přesto jemu samotnému se nechtělo opilce následovat. Rozhodl se nahradit chybějící stráže a zvolna obcházel uklidňující se tábor. Unavení loupežníci přestávali divočit a jeden po druhém odcházeli do hajan. Bujaré pokřikování se měnilo v hlasité chrápání a pomlaskávání. Ženštiny už zde neměly co pohledávat a tak se štědře obdarovány rozprchly na všechny strany. Plameny ohňů se zmenšovaly a dřevo na nich praskalo téměř laskavě. Zikmund se nicméně nemohl zbavit špatné nálady. Ještě, že to neviděla maminka, říkal si. Raději jí o tom nic neřeknu. Ostatně je docela pravděpodobné, že takhle to tady nevypadá stále. Možná, že šlo o mimořádný výstřelek, který je třeba omluvit. Sám tomu ale nevěřil. Část 24. Dobře, že jsi přišel, řekl v časných dopoledních hodinách Jiří Kopidlanský svému bratrovi Zikmundovi. Už ani pořádně nevím, jak vypadáš. Zdá se mi, že si z toho sedlačení v Kopidlně zestaral. Měl bys to tam pověsit na hřebík a vstoupit do spolku s pořádnými chlapy. Jmenoval bych tě svým zástupcem. To nepřipadá v úvahu, zavrtěl hlavou Zikmund. Maminka je stará, nemocná a panství potřebuje pevnou ruku. No dobrá, už se Jiří, ale s prázdnou tě otud nepustím. Dám ti několik krásných měšťáckých koní a spoustu prvotřídního zboží. Máme bohatý sortiment. Plátno, cínové nádoby, nože, díky i slušivé oděvy. Na co si vzpomeneš, všechno ti přinesu. Být bratrem slavného loupežníka není špatné. Ale ty nejsi pouhý loupežník, upozornil ho Zikmund jsi především rytíř a Janův mstitel. Jiří se chraplavě zasmál. Jen se toho pojmenování loupežník tolik neděs. Je to báječné řemeslo, lepší a výnosnější než kterékoliv jiné. Máš všechno, na co si vzpomeneš. Žiješ dobrodružným životem tak, jak se na muže sluší. Nepřátelé se před tebou třesou a zalezají do děr jako krysy. Vezmeš si tolik kořisti, koliký uneseš, vraždíš, pálíš a nikoho se nemusíš obávat, protože všichni se bojí tebe. Nemáš nad sebou žádného pána a nikomu ze svých činů nemusíš skládat účty. To přece nemůžeš myslet vážně, vyhrkl Zigmund, což pak nežijeme v zemi, kde vládne král a jeho úředníci. Ještě jsem si nevšiml, že by tu někde vládli, šklebil se bratr. Zeptej se lidí kolem, koho se bojí a uslyšíš jediné jméno. Jiří Kopidlanský. Žádné stromy nerostou do nebe, řekl Zikmund, a ty jsi na nejlepší cestě dopustit se vážný chyb. Přijel si mě kárat a poučovat? Přijel jsem ti říci, co si myslí matka, která je ve spojení s panem Lvem z Rožmitálu. K čertu s půrkrabím, mávl rukou ruk Jíři. Pro našeho Jana nehnul prstem. Tráví čas počítáním peněz, které nakradl našemu slabomyslnému králi. V každém případě má porozumění pro naši věc, řekl Zygmunt. A nezasáhl proti tobě, ačkoliv je to jeho povinností. Pán z Rožmitálu nemá rád měšťany a k tomu jak jim pouští žilu, přihlíží se založenýma rukama. To mi neušlo. Jenomže maminka se bojí, aby se nedostal do sporu se šlechtici, kteří povezou do Prahy své vlastní zboží. Žádné zboží do Prahy nepustím, vykřikl Jiří. Nebojuji s tím prokletým městem proto, aby ho zásoboval někdo jiný. Přepadneš i šlechtické povozy? Na to můžeš vzít jet. Udělám z Prahy poušť, kde bude nouze o židlík piva. Měj rozum, bratře, vzdychl Zikmund. To, že kolem rozjeváš hrůzu, neznamená, že jsi všemocný. Bez pomoci vlivných šlechticů nebo dokonce proti ním nic nesvedeš. A prohrát můžeš jenom jednou. Zikmunde, mám tě rád, vzal ho kolem ramenou Jiří, ale drž raději zobát. Pojď se mnou do skladiště a já pošlu naší stařence takové dary, že ji to určitě uklidní. Pochybuji, zamumlal mi Zikmund. Také jsem bral její rady na lehkou váhu, ale teď jsem dospěl k názoru, že se nemýlí. Zřejmě si v téhle věci neporozumíme, uzavřel debatu Jiří, protože už nevedeme tentý život, ty jsi člověk pořádku, který řídí panství a cítí potřebu nejen vládnout, ale také být někomu podřízen. Já jsem loupežník a chci dělat to, co se mi zlíbí. Maminka si myslela, že usekám pár desítek měšťanských hlav, zapálím pár povozů a vrátím se k normálnímu životu. To, bratříčku, nejde. I kdybych o něčem podobném uvažoval, přátelé mne nepustí. Těm tenhle spustlý život vyhovuje právě tak, jako mě, a možná ještě víc. Zikmund pochopil, že s bratrem nic nesvede. Přesto od něho přijal šest překrásných koní, obtížených drahoceným nákladem a vydal se zpátky na kopidlno. Část 25. Zdeněk Lev z Rožmitálu byl na Jiřího Kopidlanského již několik dní silně rozezlen. Stížnosti na drzou a nelitosnou loupežnickou tlupu se množily a jejich zanícenými autory nebyly pouze měšťané, které mohl odbít mávnutím ruky. V pražském okolí si zažaloval kde a nejčastějším pisatelem rozhorčených dopisů bylo duchovenstvo. Kališnické i katolické. Tentokrát se teologové zhodli na tom, že takovou bandu hříšníků nesmí král dále trpět. A snáželi důkazy, které pobuřovali již i z hovívavého purkrabího. Lev z Rožmitálu chápal, že se uražení rytíři mstí na životech a majecích měšťanů, kteří zapomněli na svůj nízký původ a domáhají se stále větších práv. Při této mstě ale mělo také zůstat. Urkrabí předpokládal, že se vše odbude s určitou šlechtickou noblesou a že si mstitelé nebudou počínat neurvale, bezbožně a doslova zhovadile, což se bohužel dělo. Lev z Rožmitálu se dozvídal o třesné zvěsti. Tlupa Jiřího Kopidlanského pustošila a plundrovala celé Čechy ničila každého, kdo se jí nějak znelíbil, zapálila mnoho mlínů a selských samot, si již obyvateli jednala jako s otroky. Rytíři znásilňovali ženy i dívky a beze studu vyvlékali i z kostelů, kde se nešťastnice ukrývali. Kopidlanského muži žili okázale bezbožným životem. Kněžského svěcení si nevážili, nepřijímali pod jednou ani podobojí, Osoby duchovní hrubě urážely a z nejednoho chrámu se ztratily zlaté obřadní předměty. Hovořilo se o vydrancování několika far, hnusných orgích na hřbitovech a byly vysloveny vážné obavy o bezpečnost ženských klášterů. Kopidlanského tlupa se rozrostla nejméně na 80 chlapů a jejich řádění nebralo konce. Tak tohle tedy ne, čertil se lev z rožmitálu. Takhle bychom nebyli kamarádi. Hordu vyvrhelů a nestydů v Čechách trpět nebudu. Zamyslel se a potom rozhodl. Napíši velice ostrý a naléhavý dopis paní Kopidlanské. Vylíčím ji nepříjemnou situaci a ultimativně ji vyzvu, aby bezodkladně zapůsobila na svého syna jinak nebudu moci ani chtít zabránit tomu, aby byl prohlášen zemským škůdcem se všemi pro něho velice nepříjemnými důsledky. Dopis napsal a okamžitě jej předal rychlému poslu. Pojedeš do Kopidlna, přikázal jezdci, a předáš tento dokument pouze paní Kopidlanské. Vyčkáš odpovědi a urychleně se vrátí zpět. Nikomu jinému dopis nepředávej. Když posel odjel, zabručel spokojeně. Tohle je ode mne velice korektní jednání. A více na mě páni rytíři nemohou žádat. Buď dostanou rozum, nebo poznají, že jejich všemocnost má své hranice a že k ním už dospěli. Část 26. Posel pána z Rožmitálu do Kopidlna sice dojel, ale dopis nepředal. Nemohl, protože vdova Kopidlanská už nebyla v té době mezi živými. Večer dostala nenadále horečku, Felčar ji pustil žilou, ale jeho umění se nesetkalo s úspěchem. Dáma se neprobudila a na Kopidlanském zámku opět chystali funus. Zikmund přemýšlel, máli podat zprávu Jiřímu, ale posléze to zavrhl nepokládal za nutné, aby do kopidlna vtrhla tlupa 80 loupežníků. Taková návštěva by se sotva obešla bez konfliktu. O Halamovi, Sudovi a dalších se vyprávěly různé hrůzostrašné historky a kdo ví, nebyly do písmene pravdivé. Maminka se bez loupežnické asistence klidně obejde, soudil Zikmund. A bude pohřbena důstojně, jak se sluší, na ženu jejího postavení. Není třeba, aby se o ní mluvilo v souvislostech s bratrovým nynějším povoláním. A mně by to také neprospělo. Odpovídám nyní za celé panství a veřejné styky s loupežníky by mohly mít neblahé následky. Jiří musí uznat, že jednám v zájmu dobré pověsti našeho starobilého rodu. Jestliže měli jaké z také starosti s bratrovou reakcí, byly zhola zbytečné. Když se Jiří s jistým spožděním dozvěděl na vydrholci o matčině z téměř se mu ulevilo. Byla to vzácná žena, zvedl pohár na její šťastnou cestu do nebes. Ale v poslední době se pokoušela svazovat můj talent k loupežnickému podnikání. Pořád mne napomínala a vzkazovala mi všelijaké nesmysly. Nechtěl jsem mi chudinku zarmucovat a tak jsem předstíral, že její řečičky beru vážně. Ale teď teprve všem v Čechách i uhrách ukážu, kdo je to Jiří Kopidlanský. Taková řeč se jeho kumpánům pochopitelně líbila. Snadná vítězství a bohaté loupeže způsobili, že tlupa pozbyla soudnosti a nebyla schopna odhadnout vlastní síly. Všem se zdálo, že na světě není moci, která by jim dokázala úspěšně vzdorovat. A žije král loupežníků Jiří Kopidlanský! Vykřikl halama a 80 vyvolených hrdel se nadšeně rozhalekalo. A Kopidlanský cítil, že je prozřetelností povolán k tomu, aby na světě udělal pořádek. Část 27. Zdeněk Lev z Rožmitálu se už vzdal veškeré naděje, že se mu podaří Kopidlanského zastavit po dobrém. Zprávy, které dostával, byly stále horší a otřesnější. Loupežníci už se nezastavovali před ničím a v poslední době přestali mít zábrany i tehdy, střetlili se se šlechtickým majetkem. Vrcholem všeho bylo, když přepadli a vyloupili povozy několika královských úředníků. Tehdy se Purkrabí rozhodl jednat. Tvrdě a nekompromisně. Požádal o audienci u krále Vladislava, vyslechl jeho nadšené chvalospěvy na maličkého Ludvíka, ale potom už přešel k věci. Je třeba, Řekl: V celé České země postarat se o bezpečnost všech vrstev obyvatelstva. Loupežnická tlupa, která zde řádí, se stala vážnou hrozbou pro stabilitu království a proto musí být nelitostně rozdrcena. Král se velice podivil. Myslíš toho retíře Kopidlanského, který tak obětavě sloužil v mé družině v Budině? To je přece chlapec ze slušné rodiny. Všichni jeho přátelé jsou ze slušných rodin, připustil Purkrabí, ale chovají se hůře než nevycválená spodina. Vraždí, hloupí a znesvěcují církevní objekty. Před nikým už nemají respekt, nikoho nad sebou neuznávají. Dokud jsem to mohl považovat za pouhé výstřelky nerozvážného mládí, motivované pomstou za nespravedlivou smrt jednoho z nich, Snažil jsem se být velkorysí, a to tež jsem radil i tobě. Nyní se situace změnila a jsme povinni jednat. Jak jednat? Otázal se Vladislav. Měl bych snad e, dopis, který napíšeš paní Skopidlna osobně podepsat? Žádný dopis už nenapíšu, odvětil Púrkrabí, protože ta dáma je bohužel po smrti. Co mě mrzí, svěsil hlavu král. Snad bychom tedy tomu nebohému sírodkovi projevili soustrast. Teď není čas na zdvořilostní formality, odmítl projev účasti Lev Zrozmytálu. Ale chvíle, kdy musíme projevit bezměrnou tvrdost a nelítostnou spravedlnost, je nezbytné, aby si Jiřího Kopidlanského prohlásil zemským škůdcem a pomocí vojska ho zničil. A nebude to na takového chlapce příliš? Obával se král. Musíme mít pro mládež pochopení. Toho jsme měli až až, soudil Purgravý. Ale další schovývavost si už nemůžeme dovolit. Nyní se musíš projevit stejně rozhodně a nesmlouvavě, jako kdysi otec vlasti Karel IV. V případě pancíře ze Smojna a Žampachu. Neznám, zavrtil hlavou Vladislav. Ještě si mi o tom nevyprávěl. To se přihodilo téměř před dvěma sty řekl Lev z Rožmitálu. Zločinec se původně jmenoval Jan ze Smojna. Pancířem se stal proto, že chodil v těžkém pancíři nahánějícím hrůzu. Hrad Žampach si jednoduše přisvojil. Jeho majitele Ježka z Podštejna dal uvrhnout do vězení, Později ho nechal potupně zmrskat a vyprovodil ho se smíchem z hradu. To byl ovšem teprve začátek. Pancíř se obklopil hordou všeho schopných ničemu a spolu s nimi loupil v širokém okolí. Přepadal po vozi až u litomyšle a vysokého mýta, pral se, holdoval alkoholu a ženy neoslňoval dvorností, nýbrž brutalitou. Neštítil se ani mordu a tak se nelze divit tomu, že v čele trestné výpravy do východních Čech vyrazil sám císař Karel IV. Obklíčili žampach a vyzval pancíře, aby se vzdal. Ten váhal, neboť si nemohl činit mnoho iluzí o svém osudu. Vsadil tedy na poslední kartu. Pověsil si na krek zlatý řetěz, který kdysi dostal od Karla IV. za statečnost v bitvě a vykročil vstříc císaři. Zřejmě se domníval, že to na vladaře zapůsobí. Ale co zmůže bývalá zásluha proti spoustě zločinů? Takové ovoce přinesl můj dar, zvolal otec vlasti dotčeně. Nuže, obdaruji tě po druhé. Poprvé jsem ti daroval odznak cti, nyní ti dávám odznak hanby. A po těch slovech přikázal, aby mu kat hodil na krk oprátku. V zápěti byl pancíř oběšen s celou svou loupežnickou hordou. Vladislav byl dojat. Snad si myslíš, děl Purkrabimu, že bych se i já měl postavit do čela trestné výpravy? Ale královna stůně a nechci nechat malého Ludvíka samotného, Není třeba, aby z výpravu vedl osobně, uklidňoval ho lev z rožmitálu. Prohlaš kopidlanského zemským škůdcem a já už zařídím ostatní. Část 28. Zpočátku se lev z rožmitálu obával, že bude třeba svést sloupežnickou tlupou krutý a nesmírně krvavý souboj. Když ale vyslal na všechny strany zkušené špehy, dozvěděl se velice potěšující zprávy. Všechny potvrzovali, že Kopidlanský sice bezohledně loupí, vraždí a drancuje, ale naprosto si nezajišťuje obranu. Je tak sebevědomý, že jeho lehkomyslnost hraničí s hloupostí. To nebyla špatná zjištění. Přepadneme je přímo v jejich doupěti, rozhodl Purkraví. Na vidrholci. Hned jakmile se setmí, špehové tvrdí, že večer se v ležení odehrávají bezuzné pitky a orgie. To znamená, že budeme mít s těmito ničemi lehkou práci. Přesto nebylo nic ponecháno náhodě. A z Prahy k úvalům vyrazilo 200 ozbrojenců, z nichž každý měl za sebou nejednu bitvu. Blížilo se rozuzlení. Běda, kdyby Kopidlanského muži tušili, co se chystá, nebo kdyby je někdo informoval. Trestná výprava by v lesním terénu mohla být značně neúspěšnější než Karlova u Žampachu. Jenomže loupežníci s nočním přepadením ani v nejmenším nepočítali. Svou krvavou práci si odbili za denního světla a nyní si chtěli trochu užít. Vydrholec byl opět plný kříků a podnapilého halekání. Ohně vzplály a kolem nich bujela neřest. Mnozí rytíři neměli nejen zbraně, ale ani kalhoty. Královské vojsko je bez problému obklíčilo a čekalo na signál, který je vyzve k útoku. Pak zazněla trubka. Vojáci se vrhli vpřed a se zdviženými meči se hnali proti zemským škůdcům. Ti vůbec nechápali, co se děje, zoufale hledali zbraně a opile blekotali nadávky. Někteří šátrali po meči na tak nepatřičných místech, že to učinilo z urputné bitvy trapnou grotesku. Ti, kteří se přece jen zmohli na nějaký odpor, byli vzhledem k nedostatečné fyzické kondici, způsobené zjevnými chybami v životosprávě, rychle zlikvidováni. Vlastně měli velké štěstí, že zemřeli v boji, i když si to pravděpodobně ani nestačili plně uvědomit. Ostatní byli povaleni do trávy a spoutáni, takže připomínali balíky zboží, které odcizovali z měšťanských povozů. Ječící ženštiny prchali na všechny strany a nikdo si jich nevšímal. Trestná výprava skončila naprostým debaklem slavné tlupy rytíře Kopidlanského. Sám Kopidlanský chroptěl omotán provazy od hlavy k patě. Láteřil a nadával. Domáhal se čestného souboje a sliboval, že propíchne i toho nejznamenitějšího šermíře. Nebyla mu však poskytnuta tak podobné exhibici příležitost. O jeho osudu už bylo rozhodnuto. Část 29. Zikmundovi Kopidlanskému byla povolena návštěva odsouzeného bratra až krátce před jeho popravou. Jak je v Kopidlně? otázal se ponoře Jiří. Úroda bude dobrá, odvětil Zikmund. Což tě ale už nemusí zajímat. Jiří to uznal. Zřejmě jsem něco zvoral, vzdychl po chvíli. A je to škoda. Byli jsme dobrá parta. Neukázněná. Ale veselá. Skončilo to bohužel příliš brzy. S Halamou a Petrem Sudou to nemohlo vydržet déle. Maminka nás před nimi varovala. Pořád měla nějaké řeči. Ale myslelo jí to. Teď už na tom nezáleží. Za chvíli mi useknou hlavu. Pomstíš mne? ani mne nenapadne. To jsem si mohl myslet. Panství a zámek musí zůstat kopidlanským. A už jsem zbyl k založení rodiny jenom já. Tak se čiň. Budu. A tobě vystrojím v kopidlně pěkný funus. Budeš pohřben do rodinné hrobky. Jsem radostí bez sebe. Krátce na to byl Jiří Kopidlanský vyveden na popraviště. Choval se jako skutečný hrdina. Klidně poklekl a položil hlavu na špalek. Potom pronesl svá poslední slova na tomto světě. Jak to vypadá, maminka měla přece jen pravdu. Maminka má vždycky pravdu, zahučil mistr popravčí. To si nevěděl? Načeš máchl mečem a oddělil hlavu zemského škůdce od trupu.